Ve středu 8. května v odpoledních hodinách proběhne tradiční akce Hradec na bruslích. Tato akce spojená s začátkem majálesu probíhá v trase od Ulrichova náměstí směrem k letišti, kde bude zastávka a pak se bruslaři vrací zpátky na Ulrichovo náměstí. Po trase je zajištěna bezpečnost účastníků hlídkami státní policie a městské policie, stejně jako doprovod. Apelujeme hlavně na účastníky v provozu, aby tyto bruslaře respektovali místní uzavírky a pokyny hlídek policie státní a městské. V rámci válesu je potřeba upozornit řidiče, že v pátek bude uzavřena ulice Akademika Bedrny v celém rozsahu od kruhové křivoky Šimkova až po křivoku Plnáčkova a zároveň zde omezení dopravní, které neumožňuje řidičům odbočovat z okruhu doleva do ulice Reslova. Tím pádem by to měli řidiči s tím počítat. Pokud pojedou ve směru od letiště a chtějí jet do centra, tak musí odbočit doleva a jet až ulicí Buzlutskou, kde dojdou k magistrátu a napojí se na třídu ČSA.